Hodnotit rok 2020 a vynechat téma pandemie COVID-19 je nemožné. Přesto jsme se o to se starostou Dubňan Františkem Třískou pokusili. Nejenže jsme společně zrekapitulovali zásadní události uplynulých měsíců, ale také jsme probrali plány vedení města do budoucna. Já si myslím, že co se týče té profesní otázky, to znamená tady práce na městském úřadě ve městě, tak si myslím, že ten rok ku podivu nedopadl špatně. Myslím si, že ty úkoly, které se jakoby před nás postavili, nebo které jsme si částečně my jakoby vytyčili, tak se podařilo udělat, ale samozřejmě těžko se to říká bez těch souvislostí. Jinak ten rok nebýt tady tohoto si myslím, že nebyl špatný. I po té klimatické stránce myslím si, že jsme mohli být spokojení i co se týče úrody, zemědělci. Já nevím, myslím si, že by to nebylo tak špatné, až teda na to neštěstí, které postihlo vlastně celý svět, celou planetu. To se v Dubňanech podařilo uskutečnit a na jaký projekt jste hrdí? Tak to hrdí je příliš nadnesené slovo, já to nerad používám. Jak jsem říkal, myslím si, že ty úkoly se podařily víceméně všechny, tak jak jsme si to přece vzali. Neměli jsme nějakou jako super stavbu, jak by v minulosti třeba sportcentrum nebo škola, nebo já nevím, něco takového, co by šlo až ke 100 milionů, to ne. Ale měli jsme některé projekty, které si myslím, že se osvědčily, jak to byly záležitosti pozemních komunikací, části rekonstrukce, tedy Hornické ulice, kde máme úřad, tak to si myslím, že se velmi podařilo, jak vozovka, tak chodníky, tak ty náležitosti vjezdů kompletně. Udělalo se pokračování přístupového chodníku a částečně jakoby i pro ty cyklisty se to dá využívat do Horní Huti. Tam si myslím, že vznikl moc pěkný kout, včetně úpravy zeleně a tak dál. To samé v Jarohněvicích se opravili vozovky. Takže to si myslím, jako, že se splnilo a tam nemáme žádné resty. A podařily se dvě hřiště, vlastně jedno pro malé děti, jedno multifunkční hřiště vlastně pro sportování. Těch věcí bylo víc a jak říkám, nemám pocit, že by některá se nepovedla nebo byla nějakým způsobem nedodělaná nebo něco takového. Moje následující otázka právě byla, co se naopak nepovedlo, jestli můžete říct. No, neřekl bych, že by se nepovedlo. Takovou velkou akci, kterou chystáme, je výstavba 19 nových rodinných domů, která bude vlastně úplně na zelené louce, jo, kde bude potřeba kompletně vybudovat infrastrukturu od cest, chodníků až po kanalizace a tak dále. A tady se nám povedlo sice to, co jsme si přece vzali, že máme tu projektovou dokumentaci, nicméně díky tomu, nebo bohužel proto, že někteří projektanti, nebo skoro všichni, kteří to dělali, tak onemocněli, ale každý v jinou dobu, tak se nám to trošku posunulo. Sice projekty máme, nicméně projednány nebyly na úřadech, taky úplně se neúřadovalo, jak mělo. Takže toto je taková věc, která mě trošku mrzí, ale s tím se asi těžko dá něco dělat, že ta samotná realizace tady tohoto záměru se nám posune víceméně teda na závěr roku, začátek a potom se to promítne, protože za rok se to rozhodně nezrealizuje, nepostaví, takže tam bohužel dojde k určitému posunu. Pane starosto, když se řekne rok 2020, jaká významná, ať už veselá nebo smutná událost se vám vybaví? Na rozdíl od té první otázky, tak tady si to netroufnu říct, protože mě se teď bohužel, já si nemyslím, že bych byl založením pesimista, já si myslím, že jsou optimista, nicméně ty zážitky tady s touhletou nemocí, tak ty jsou tak natolik silné, že jako samozřejmě byly okamžiky dobré, byly okamžiky, na které si rád vzpomenu, nicméně řekl bych, že patří zrovna tady do tohoto pořadu, spíš to byly věci v soukromé a tak. Já nechci tím říct, samozřejmě udělali mě radost děcka třeba ze školky, když přišli nám sem zaspívat a podobné věci, nicméně ten časový odstup je tak krátký, že tam opravdu Spíš si člověk vzpomíná na ty problémy zatím. Ono to časem bude třeba jinak.
My už jsme tu několikrát narazili na téma pandemie. A kdybyste pro nás měl zhrnout, jak tady tato nemoc a vůbec ta situace kolem ní ovlivnila chod v Dubňanech, jak to ovlivnilo místní občany, podnikatele a případně spolky? To je samozřejmě velice široká otázka a já si myslím, že se ta situace nebude lišit od toho, jak to bylo v jiných městech nebo v jiných obcích. Nicméně, pardon, ta pandemie ukázala jakoby tu tvář nás všech, si myslím, ve dvou podobách. Ta první byla z jara, kdy opravdu jsme jako společnost si myslím, jakože obstála, i když já nejsem vůbec zastánce nebo propagátor těch myšlenek, jak se ukázalo, jak jsme se semkli a tak dál. Ono potom se ukázalo, že zas až tak o moc zatím tehdy nešlo. Ale je pravda, že příjemně překvapili lidi, kteří šili roušky. Nic za to nechtěli, byli ochotní pomáhat. Pomáhali nám s rozvozem roušek jako po veřejnosti, s rozdáváním a podobně. Teďka si nespomenu samozřejmě na všechny ty aspekty, ale to byla ta dobrá stránka věci. O to víc mě potom mrzelo to chování nezanedbatelné části veřejnosti na podzim. Tam to bylo naprosto odlišné, rozdílné a u mě to je umocněno ještě tím, že musím to říct, Dubňany jeden čas, řekněme, já nevím, jestli to bylo druhá polovina října, začátek listopadu, nebo tak nějak, nechci, aby mě bral někdo vyloženě za slovo, tak byli úplně na špici, co se týče počtu nakažených. Myslím si, že nejen na okrese Hodonín, a když jsem na to upozorňoval, tak to mnozí tomu nevěřili, bagatelizovali, chtěli polemizovat, samozřejmě na Facebooku, na co člověk, který je zaměstnaný, pracující, nemá čas. Takže, ale to je to nejmenší, takový křiklouni a jakože chytrolíni, ty jsou všude. Nicméně i to chování na té veřejnosti, a než teda jako by si ty lidi uvědomili, pokud si to uvědomili, že ta situace je vážná, tak nám ty počty nakažených neustále stoupily. Já říkám, to je věc velice široká, nebo otázka velice široká. Nicméně pro mě osobně musím říct, že i v mém věku, řekl bych pokročile, tak přinesla takovou zkušenost, která se určitě nějakým způsobem projeví i v mém budoucím směřování nebo v mém uvažování. Pane starosto, na začátku tady této situace byla problémem komunikace a vůbec chaotická opatření. Kdybyste to měl zhodnotit, zlepšilo se ta situace a jak jste přistupovali k informovanosti vy, jakým způsobem jste informovali obyvatele Dubňan? Já si myslím, že ta situace se nijak nezlepšila, jestli myslíte na celostátní úrovni. Jako to, já nechci být příliš jako nějaký až jakoby vulgární nebo jako znevažovat něčí práci, ale to mazání medu okolo úst, které bylo před rokem, tak víceméně pokračuje pořád a vidíme, že ta příprava nebo to zvládání těchto krizových situací je naprosto nedostatečné. A to prosím, já vím, že je těžká doba, ale ta doba může být ještě mnohem těžší. A co by potom ten stát, ten aparát, jako jak by obstál? No, to nechávám bez odpovědi. Takže já už přesně nevím, jak teraz jste myslela tu otázku, ale v tomhle tom se to nějak nezlepšilo. Ukázala se jedna vlaštovka a doufám, že to nebude jakoby planá naděje, kdy vedení kraje připravuje očkovací strategii přes vlastně obvodní lékaře, což ale si myslím, že v tak vyspělé společnosti, jakou máme, kdy ti obvodáci tady fungují řadu let, kdy to zásobování a všecko je připravené, tak nechápu, proč se ta strategie nepřipravovala takto už od začátku na té nejvyšší úrovni. Ale nechci dělat chytré, rozhodně ne, ale jako opravdu nad tím zůstává někdy docela rozum stát. Jakým způsobem jste potom informovali vy o občany Dubňan, o jednotlivých opatřeních? O našich opatřeních. Naše opatření máme informační kanály, kabelovou televizi, Facebook, webovky a samozřejmě to, co bylo potřeba, tak
tak se distribuovalo pomocí nějakých letáčků, které se dávaly do ordinací doktorů a podobně. Po zhodnocení uplynulého roku jsme se přesunuli na téma plánu města do budoucna. Následující rok, tam jsem vzpomínal, řekl bych, ta priorita, teďka to mám hodně čerstvé, protože jsme přebírali ty projekty předevčírem, respektive poslední připomínkování bylo, tak je to ta infrastruktura na výstavbu těch rodinných domů. Já jsem mluvil o té jedné lokalitě, ale my máme tu lokalitu ještě jednu, kde bude to volnější, tady toto by byla řadová zástavba, máme ještě, jakoby se dělají projekty na další lokalitu, kde by byly volné rodinné domy a připravuje se vlastně ještě taková, respektive loni, to jsem možná zapomněl, se udělala infrastruktura pro několik rodinných domů na pozemí, které jsou ale v soukromém vlastnictví, ale to vůbec nevadí. Tam samozřejmě je potřeba, aby ty stavební místa byly. Protože Důměny jsou v tomto směru trošku handicapované z minulosti, kdy vlastně víc jak polovina katastru je poddolovaná a ty podmínky zakládání jsou vlastně na nějakých 60% toho katastru vlastně znemožněny. Jak jste spokojen s fungováním úřadu? Plánujete nějaké změny? No, kdybyste přišli včera, tak by možná ta odpověď byla ještě příznivější. Tak bych vám řekl, že jsem jako spokojen. Jako člověk nemůže být nikdy spokojený. Musí pořád jako chtět, aby to bylo lepší a lepší. Nicméně myslím si, že teďka v této době, řekněme i ten od toho loňského, předloňského roku, si myslím, že úřad pracuje tak, jak má. Samozřejmě vždycky je potřeba co zlepšovat, samozřejmě nedostatky se objeví, ale jsou to jednotlivosti. Neřekl bych, že je to nedostatek v tom systému. Nicméně máme problém s tím, že více než rok je dlouhodobě nemocná tajemnice městského úřadu, takže přestože mě děvčata s tím tady pomáhají a já to musím kvitovat a ocenit, tak ta zodpovědnost, kterou ona má ze zákona, tak přešla na mě, takže to není úplně jednoduché a byl bych rád, aby se to brzy vyřešilo. Samozřejmě nejlépe, pokud by se paní tajemnice uzdravila, ale nějakým způsobem to. No a co mě teď napadá, vlastně děláme rozhovor do kabelovky, nebo do naší kabelovky, nebo i do vaší televize, takže tady bychom uvítali nějakou takovou pomoc, jak jste ví třeba, která by nám pomohla s přípravou třeba scénářů do vysílání kabelové televize, ale teď, protože paní tajemnice plní také, nebo plnila také funkci kronikářky, tak je potřeba i s těmito věcmi pomoct. Takže kdyby se někdo z dubňanských občanů měl k tomu vlohy, samozřejmě musí k tomu mít předpoklady, takže by se mohl přihlásit a ozvat se nejlépe mě a mohl by nám třeba na dohodu o pracovní činnosti nebo tak nějak s tím vypomoct. Pane starosto, a jaké máte předsevzetí do následujícího roku? Já už si nedávám předsevzetí. Předsevzetí jsem si dával kdysi a jak to u většiny lidí bývá, tak ty končily vlastně velmi brzo, ta předsevzetí. Ale dávám si úkoly a ty úkoly si myslím, že většinou plním, pokud to zdraví a okolnosti dovolí, takže předsevzetí nemám, ale úkolů mám docela dost a to, jak tady jakože pro město, tak i v tom soukromém životě jsem si dal dost úkolů. A pokud, abych byl zdravý, tak si myslím, že se to podaří, dali pambu a to zdraví.